Šupni si s ním a jedem. Daj. Ruce nahoře a pojď, hop. Hej. Dobrý. A znova takovej. Ruce pracuj trošku rukama. Pojď rukama trošku. Pojď. To je on. A ruce. Hej, znova. No, dobře. Nepřestávej. Šup. Tak. Znova, hop. Ten low kick tvrdý na něj. Tak, a do něj, tak, ještě. Tak, znova, furt. Na břicho, tak ještě jeden prostý, tak, znova. Pojď, znova, hop, drž se od těla, stop. Pojď. Znova, hop, jedem, hop. Ruce nahoře a ruce, pojď. Tak, ještě, šup do něj. Koleno. Dobře. Dobrý. A to samý. Hop. Tak, a ta zadní. Ruce nahoře, low kick na něj, ty to vydržíš, nic. Zkus to, znova ten zadní. Tak, v klidu, udržuj to. A znova na to místo. Nic, pojď, a znova, kolena, pojď. Naskoč to koleno na to břicho, pojď. Nedejchaj. Front kick, dejkej, vydech, tak, znova. Znova. Dobře, nic. A koleno mu dej mu koleno. Front kick dlouhej, až na hlavu. Pojď. Roztáhni ty ruce. Ty ruce roztáhni. Tak, znova, ještě. Tak, znova. Pojď. Na břicho jenom. Pojď. Ruce nahoře. Tak, ještě ten low kick znova. Front kick. Front.